Tak, poprosím Ondru a Tomíka, aby si nastoupili na tatami. Tak, hlavně koukejte vy, co jste tady úplně poprvé, děti, jak budete nastupovat na své první závody, na techniky. Takže nastoupíte první čtenej, který řekneme to zase, já jsem řekla Ondru, pak jsem řekl Ondro, zvedni ruku prosím tě, to seš ty, tak super. Tomík byl jako druhý, takže ten se postavil na modrou šerpu. Pamatujeme si, že první čtený nebo první řečený jméno nebo dítě nebo to, co uslyšíte, jde vždycky na červenou šerpu. Tak, kluci nastoupili. Tak, teď jste viděli ukázku první techniky, jmenuje se Ojcuky. Viděli jste, že ten hlavní rozhodčí vám řekl název a i když nebudete vidět, tak vám to ukáže, aby vám pomohl. Samozřejmě každý pátý je Kijaj, že jo chlapi? Takže teď se to opravíme třeba u Agilke. Agilke. Teď. Ne. Start. Ši. Go. Tak, perfektní. Teď kluci předvedli kryt Agilke, dokončili techniky, pak bude ještě samozřejmě Majgery a Gedambaraj v různém pořadí, nemusí to být takhle za sebou. Skončili, vidíte, že stojí Vjoj. Teď rozhodčí zapíská, hlavně rozhodčí zapíská na pišťalku a ostatní zvednou praporky, nebo všichni zvednou praporky pro toho, koho se rozhodli. Teď je jedno, kdo vyhraje, někoho musí prostě ukázat. Jasný, tak si neříkejte, že ten byl lepší nebo horší. Teď je to ukázková akce. Všimli jste si, že všichni zvedli samozřejmě červený praporky, Ondra stojí na červené barvě, takže vyhrál kdo? Skvělý, Ondra vyhrál. Teďko, hlavní rozhodčí. Taky. Tak a potom, jak oni vyhlásí takhle všichni tři červené barvy, tak hlavní rozhodčí jenom potvrdí, že opravdu vyhrál ten, co stojí na červené šerpě. Takže já si myslím, že to je dostatečně jasný. Kluci můžou jít nazpátek, ukloní se, výborně. Ještě mi tam zůstanete stát, kluci, stůjte tam. Ještě jsem chtěla říct, že abyste si nemysleli, že to jsou nějaký lidé, kluci, takže chci vám oznámit, že Ondra Šťávlavský, to je ten, co je na červené šerpě, je mistr České republiky v kumite za rok 2016. Tomík Nechyba. Tomík Nechyba je taky mistr České republiky za rok 2016 a to v kata. Já si myslím, že ty děti, co jezdí katy, tak vlastně je to obdobný, záleží, každý rozhodčí vám řekne potom, zda budete jezdit ve dvou ty katy, anebo po jednom, to záleží na velikosti, abyste se vešli na tatami. Já si myslím, že tuhletu ukázku můžeme pokládat za ukončenou a teďkom prosím, děti, dojděte si na záchod, během 5 minutek začínáme.